яблечка ось дозраваю, кто их будет тратить? Где са будешь, моя мила, где са будешь вдавать? А что е ти до яблечек, když про тебе не зраю? Však ти наши давно řekli, že ňa tobě nedají. A ty by jaj dáti chtěli, já bych ještě nechtěla. Radši bych šla do kláštera a tam žalem umřela. Jablečka jsme spolu snědli, oběma nám chutnali. A na klášter nemyslí si, už by tě tam nevzal.